Podcast, podcast, podcast. Dobrý den, vážení posluchači, příznivci naší školy. My se vám opět hlásíme z naší auly a s dalším podcastem, už se čtvrtým podcastem. A opět tady přivítám našeho pana ředitele, pana Michala Zoubka. Dobrý den. Dobrý den, ahoj Michale. Ahoj. My jsme se rozhodli, že ty podcasty vám budeme podsouvat trošku častěji, než jsem na začátku sliboval. A je to kvůli tomu, že se nám dostává spoustu otázek od vás. Zažíváme spoustu chvil, kdy si myslíme, že by bylo potřeba vám sdělit mnohem víc informací, než se dá vlastně během třeba rodičovských schůzek, nebo co dokážeme zveřejnit na stránkách webu nebo na našem Facebooku. Takže občas budou takové 5-10 minutovky pro vás a v nich se budete dozvídat takové interní věci, které se teď dějou mezi učiteli a žáky nebo mezi žáky samotnými. My jsme se domluvili s Michalem, že jako první tahle ta 5minutavka bude o 2 výrazech, které kolují mezi žáky, které kolují mezi učiteli a samozřejmě mezi vámi rodiči. To první slovo je písemka nebo čtvrtletka. A to druhé slovo nebo výraz je domácí úkol. To jsou věci, které tady probíráme, jestli to je potřeba vůbec dělat, jestli to má dobrý vliv na studium našich žáků, jestli nám to vrací něco jako zpětnou vazbu zpátky a tak dále a tak dále. Tak já teďko budu vlastně v roli rodiče taky, což také jsem. Takže ten můj první dotaz vlastně je takový, co je to písemka, co se ti pod tím vybaví, když se řekne písemka, test, čtvrtletka. No jestli to, Michale, myslíš jako vůči mně samotnému, tak já si vždycky představuji jako obrovský stres, učení se doma, zároveň si myslím, že spoustu jako i zbytečných věcí, protože často jsem se já učil vlastně jenom pro tu písemku samotnou. A jakmile bylo po písemce, tak jsem všechno slavnostně všechno zapomněl. Takže myslím si, že takovouhle písemku vlastně úplně nepotřebujeme. Nepotřebujeme ani žádnou čtvrtletku nebo pololetní práci velkého rozsahu, to znamená něco, co zahrnuje obrovskou hromadu učiva, obrovské úsilí v memorování něčeho, ale vlastně jakoby ten efekt, jestli to má něčemu sloužit, tam není zas takový. A docela mě překvapilo, že vlastně někteří rodiče, kteří mě oslovili, říkali, proč nepíšete ty čtvrtletky? Teď já bych si přál naopak pro svoje dítě, aby si vyzkoušelo být vystaveno tomu stresu a mají představu, že vlastně tohle je připravuje daleko lépe na budoucí život. Ale já si to nemyslím, protože říkám si, proč bychom to měli chtít? Teď my tady vlastně o něco usilujeme, o nějaký přístup, o pohodové klima, o bezpečí, a teď najednou bychom z toho měli při písemkách vybočit, to mi úplně nedává smysl. Mně tady napadá jeden argument, takový možná jako častý mezi rodiči, a myslím si, že to vlastně asi bude jako správný zamyšlení nad tím, když ty děti se nebudou připravovat v uvozovkách na ten stres, který pak budou zažívat třeba v práci, dostanou úkol od šéfa, že tohle potřebuju do 3 dnů, tohle potřebuju do týdne, nebudou pak jako nějakým způsobem spohodlnělí, jako nebude to mít, takže jako, že tady je to pohoda, ten pocit vlastně z toho zkoušení bude jakoby dobrý. Nemůže se tohle stát do toho budoucího života? Já si myslím, že se to nestane a hned proto mám argument. Protože to, co popisují rodiče, že vlastně to je ta příležitost zažívat ten stres a to je to zvyšování odolnosti,
ale oni zapomínají na to, co se dělo v těch hodinách. A v těch hodinách, tak jak se učili oni na základní škole, často jenom seděli, poslouchali, zapisovali a tak dále. Ale naše hodiny takhle nevypadají. Naše hodiny jsou aktivní, to znamená, že dítě má téměř každou hodinu, ale určitě každý den příležitost pro to, aby hovořilo před spolužáky, aby vystoupilo ze své komfortní zóny, aby muselo spolupracovat, aby muselo někoho hodnotit, aby bylo hodnoceno a podobně. To znamená, ono zažívá vlastně každý den všechny tyhle ty věci, které ty popisuješ jako důležité soft skilly třeba pro jeho budoucí uplatnění a nepotřebuje k tomu jednou za měsíc nebo jednou za 4 roku nějakou písemku, která by mu to vlastně dávala. To znamená, že z těch hezkých zážitků z hodin by se vlastně i kontrola těch jeho jakýchkoliv dovedností nebo vědomostí měla stát vlastně nějakou přirozenou součástí, kde by ten stres teda vlastně vůbec nebyl. Jo. Já teď písemku vnímám jako přirozenou součást celého toho procesu a ta, řekněme, hlavní role té písemky podle mého názoru by měla být v tom, že vlastně nám dává nějakou zpětnou vazbu o tom, jaký dopad měla ta výuka toho pedagoga nebo práce celé té třídy, práce žáků na učení každého žáka. To znamená, sledujeme ten dopad a učitel potom ví, že vlastně podle výsledků, ale i podle toho, co tam třeba žáci napíšou, na tohle se ještě musíme zaměřit, tady jsem dal příliš těžký úkol, tohle třeba nemáme ještě dostatečně procvičené a tak dále. Takže hurá, bude test. Jo, v podstatě ano, hurá, bude test, protože vlastně myslím si, že v takto pojaté výuce vlastně se žádné dítě nemusí obávat testu. Navíc my jsme si domluvili vlastně takové, jak by vlastně takový test měl vypadat, čímž jsem tě možná trošku předešel v otázkách, ale myslím si, že právě to, že vychází ten test a ten obsah toho testu z toho, co se děje vlastně na těch jednotlivých hodinách, vychází z těch aktivit, proto by to pro dítě nemělo být problém a nemělo by to být nějaké jako nekomfortní. Takže ta příprava vlastně do té budoucnosti tady vlastně je. To dítě ví, že je potřeba si zkontrolovat, co jsem se naučil, to, co dokážu, a akorát to bez toho stresu je potřeba teď zvládnout. Ano. S tím, že uvidím, dobře, třeba teď se mi to nepovedlo, ale mám další možnosti, jak toho dosáhnout jako příště lépe. Jasně. A zároveň vlastně my tomu dítěti dáváme zpětnou vazbu o tom, jaké úrovně už si dosáhl, co už všechno zvládáš, a zároveň posilujeme to dobré, to, co už umí, to, co se mu daří, jaké dovednosti už má. Skvěle. Tak já si nějaký test přijdu napsat někam. To začíná být hezký. To je škoda, když to člověk vidí zpětně, že tyhle ty věci vlastně nezažíval. Že ten stres, 4letka je úplně zakletý slovo, co si pamatuju ze základní školy. To byla určitě hrozba už od 1. září, určitě někdy přijde 4letka. Tak je to tak. Tak my jsme načali, ty jsi načal, teda, jak by měl vypadat ten dobrý test. Teda, tak zkus to ještě vlastně jako trošku víc rozebrat, jestli to jde. Určitě. Za prvý si myslím, že by měl zároveň učit. Ten test by měl zároveň učit. Co si pod tím představit? Žáci by neměli jenom memorovat, co se naučili za učivo, že bude umět něco vyjmenovat, něco někam dosadit, něco vypočítat, ale daleko jako lepší je, když bude muset zapojit hlavu. To znamená, už samotnou stavbou toho testu vlastně říkáme, co tím chceme dosáhnout. Takže v okamžiku, kdy budu muset použít hlavu, tak vlastně je to dobře postavený test. Zároveň samozřejmě je dobré, aby ten test diferencoval, to znamená, aby dokázal zohlednit vlastně odlišné schopnosti žáků. Jak se to udělá, tak samozřejmě k tomu je řada jako možností. Teď mě napadá honem narychlo takhle třeba, že může být různá úroveň splnění. Jo? Nebo další, že třeba bude obsahovat otevřené odpovědi. To znamená, že já tam můžu vyjádřit nějaké svoje postoje, že ta otázka
jaksi nepředpokládá jenom jedno správné řešení. Jo, že to můžou být třeba, já nevím, kdybych si vzal třeba test ze zeměpisu, téma Afrika, tak třeba napiš 4 klíčová slova, která ti charakterizují tady ten světadíl. A u každého dítěte to bude jinak. A potom, když to dítě ten test napíše, tak by samozřejmě měla okamžitě nastávat nějaká zpětná vazba, oprava toho testu a to by se vlastně mělo dít také v rámci té hodiny, protože za prvé psaní testu bez rychlé zpětné vazby to prostě vyprchá. Čekám na týden ve stresu, než jasně, dostanu 1 nebo 2, nebo ještě hůř. Jasně, a zároveň vlastně, když si budeme ten test opravovat společně nebo vrstevnicky mezi sebou, tak zároveň můžeme narazit také na spoustu různých alternativ toho řešení, na odlišnosti. Můžeme se navzájem obohacovat, sdílet ty věci a tím se vlastně znova učíme. Takže takto napsaný test a takto ohodnocený test, myslím si, že je daleko lepší než ta klasická čtvrtletka. Ještě mě napadá možná třeba, když si vezmu předměty, jako je matematika, fyzika, často se velmi těžce tam hledá jako smysl těch věcí. Vypočítej to či ono, vyřeš takovou nebo makovou rovnici, ale vlastně jako úplně necítíme tu smysluplnost, užitečnost. Tak to si myslím, že to by tam také vlastně v tom testu mělo být. Aby to bylo užitečné, abych cítil smysl, abych věděl, k čemu je to dobré v životě a když už teda v tom neuvidím smysl, tak aby to třeba bylo aspoň zábavné nebo zajímavé tematicky. Zkrátka, aby ten test trošku taky bavil a samozřejmě taky učil. A jak po tom testu teda vlastně ti žáci dopadnou? Nestane se třeba to, že jsou všichni úspěšní, jako, nebo úspěšní, by bylo fajn, by byli všichni, ale jak potom to jako rozlišit? Třeba tam jsou malý nuance, jako někdo vlastně během toho té kontroly toho testu vlastně se toho spoustu naučil, má z toho radost, ale někdo to vlastně už dávno umí to jako třeba ještě daleko líp. A stává se tam teda, že dostanou všichni dobré známky, nebo se to je dobré to rozlišit? Co je cíl vlastně potom toho úplně vyhodnocení toho testu? No samozřejmě to je ideál, že všichni uspějou na své úrovni. To znamená, každý do toho dal to nejlepší, co teď umí. Tím, že ty úlohy mohou být diferencované, tak ta řešení opravdu můžou být kvalitativně naprosto odlišná. Někdo, kdo je nadaný, někdo, kdo má ty předpoklady, kdo už třeba zvládnul jako vyšší procesy, tak samozřejmě dosáhne kvalitativně lepšího výsledku. Nicméně pořád si zaslouží úplně stejnou 1 jako ten, kdo tou kvalitou byl možná někde níž, ale splnil všechny předpoklady a všechny výstupy, které vlastně ten test prověřoval. Takže každý na své úrovni a zase se vracím zpátky k té diferenciaci, že to je ten klíč vlastně k tomu, jak zařídit úspěch každého dítěte. Fajn. Přejdeme k těm domácím úkolům. To každý žák má určitě velmi rád, když ještě po tom, co zažije ve škole všechno, tak ještě má tak na hodinku doma práci, někdy možná i díl, třeba to zažíváme u nás doma. Tak jaký ty máš k tomu postoj k domácím úkolům? No já si hlavně představuji, když ne třeba žáka, tak sebe jako v roli rodiče. To znamená, dítě absolvuje dopolední výuku, pak jde do družiny, kde je nějaký program, kde vlastně taky něco musí, i když samozřejmě je to třeba méně náročné. Potom na hudebku, pak jde na hudebku, na fotbal nebo na něco. No, pak se slavnostně sejdeme jako rodina u večeře v 7 hodin večer a pak si vzpomeneme na to, že na zítra máme domácí úkol. Takže tohle to už samo o sobě samozřejmě domácí úkol zkrátka nevhodně zasahuje do života rodiny. A pokud máme, řekněme, domácí úkol, tak potom si myslím, že ten domácí úkol by měl trošku taky zohledňovat právě to, v jakých podmínkách se to řešení děje. To znamená, asi by měl být zábavný, něco rozvíjet,
Možná třeba někdy zapojit tu rodinu, ale zase ne tak, aby jsme vlastně z rodičů udělali pomocné učitele, protože to je moje hlavní výhrada, proč vlastně nedávat domácí úkoly. Já nejsem úplně zastáncem domácích úkolů, abych odpověděl na tvoji otázku, protože každý dítě má ty podmínky odlišné. Jsou děti, které mají plný servis, mají svůj pokojíček, mají třeba nějaké nadání, mají dostatek času, prostoru, vybavení. A pak jsou děti, které vlastně nemají třeba ani svůj pracovní stůl, často nemají ani svůj pokoj, často nemají ani oba rodiče a podobně. Takže ty podmínky opravdu můžou být velmi různé a ty nůžky mezi takovými dvěma dětmi se jako významně rozevírají. A pak vlastně i ta zpětná vazba k tomu úkolu nepřichází hned, jak je potřeba, ale někdy přichází v roli rodičů, ale tam už zase zapojujeme a představujeme si, že teda rodiče kontrolují cosi, a ne vždycky to taky musí umět, to si přiznejme. To je pravda. Zároveň... z matiky už jo. Ale to může být třeba jenom jakoby principiálně, že jo, třeba princip hejného matematiky. A tam jsou prostě nějaké principy, které ten, kdo se učil klasickou matematiku, nemusí vůbec jim porozumět. A ne, že by to nezvládl, ale prostě nerozumí jim. No, takže to je jeden důvod. Pak samozřejmě v okamžiku, kdy ta zpětná vazba přichází jako s několika zase denním zpožděním, tak vlastně to nic jako nepomáhá, že jo. Jestli to bylo dobře, špatně, prostě už je to dávno za námi. Další, co třeba tam může být, že se vlastně zafixují tím pádem i chyby, protože mi vlastně v tu chvíli nemá kdo říct a nemám žádnou oporu, jestli to je nebo není dobře. Takže vlastně takovýhle úkol nám vlastně moc nepomáhá. To, co je ale důležité, a tam myslím, že taky směřovaly některé ty otázky rodičů, že domácí úkol není jediná domácí příprava. A zase je potřeba tady zdůraznit, že domácí příprava je důležitá. To znamená psát nějaká cvičení z češtiny, matematiky, doplňovačky do nějakých pracovních sešitů každý den a nejlépe ve velkém množství je samozřejmě špatně, ale domácí příprava ve smyslu připravit si věci, podívat se třeba, co jsme v předchozích hodinách probírali, nějakým způsobem si to připomenout, přečíst si k tomu třeba nějaký text, vůbec samotné třeba čtení na prvním stupni, to je otázka kategorie sama pro sebe. Potom samozřejmě máme tady cizí jazyky, to znamená učit se slovíčka, bez toho samozřejmě jazyk se rozvíjet nebude. Procvičit si třeba nějaké třeba matematické operace, které tím, že vypočítám 10, 15 příkladů se stále opakujícím se vzorcem, mi pomůže prostě pochopit, ale to je věc, kterou vlastně může udělat každý žák v podstatě samostatně, nebo třeba i za dopomoci rodiče, ale nebral bych to jako nějakou nutnou povinnost, že teď musíš vyřešit tohle a musí toho být tolik a musíš to odevzdat tehdy. Takže domácí příprava ano, domácí úkoly občas možná a řekněme tak, aby nám prospívaly, aby byly zajímavé, aby něco rozvíjely, aby nás trochu bavily, jako nějaká zajímavá nadstavba, proč ne? Tak to byly ta slova, které používáme doma často, někdy v trošku horší náladě, jaká byla písemka, jak dopadl test, co čtvrtletka, co si dostal a ježišmarja, ty máš zase domácí úkol. Tak doufám, že jsme vám to trošku přiblížili, jakým směrem se snažíme jít a jak to cítíme my. A myslím, že by asi bylo fajn říct taky, když vy budete mít nějaké dotazy, nebo se vám třeba nebude něco zdát, že těch domácích úkolů je moc, že už to nestíháte, že byste se vůbec neměli bát se ozvat.
jak třídním učitelkám, tak i jiným, že prostě to takhle jakoby třeba nejde zvládnout a zkusit vymyslet nějakou alternativu a podobně. Ten cíl je, abyste vlastně s náma prožívali to, co prožívají ty děti tady ve škole. Já se vrátím zase zpátky jakoby k té naší filozofii školy, kdy si říkáme, učit se má dítě ve škole, to znamená, my vlastně vytváříme všechny spoje, všechny, řekněme, dovednosti, všechny souvztažnosti, učíme samozřejmě i učivo, učíme všechny možné kompetence, rozvíjíme kritické myšlení, čtenářskou gramotnost a tohle všechno samozřejmě patří do školy a rodiče nám s tím mohou vlastně nějakým způsobem pomáhat. A pomohou nejlépe tím, že se budou o dítě zajímat, budou se ho ptát ne uzavřenými, ale otevřenými otázkami, co se třeba dítěti ten den podařilo, co se nového naučilo, co zajímavého se ve škole stalo a podobně. A tím, že si o tom budete povídat, tak samozřejmě získáváme jako daleko lepší vztah ke škole a písemky a domácí úkoly, ty by nám tomu moc neprospívaly. Michale, děkuji. Já děkuji za pozvání tady v novém vylepšeném studiu. Vylepšujeme to, příště bych to byl na 2 kamery, i kafíčko jsme se dneska dopřáli. Takže děkuji, ať se daří a vy se mějte také krásně, zase se uslyšíme někdy příště. Naschledanou. Děkuji a těším se na další dotazy. Podcast.